Tak, dobrý den. A v tomto videu bych chtěl ukázat základní menu. a Připomínám, tady model B35 ještě nemáme s češtinou, na ní se pracuje. Pokud máte menší model s menší, s menší tiskovou hlavou 12,7, který se jmenuje B2, tak ten už je samozřejmě v češtině. Tady, tady mám angličtinu, takže nelehněte se. Tak a co tady máme? Máme tady a krásný a displej dotykový, a který mi aktualizuje nebo ukazuje čas. A tady vám ukážu za chvilku, jak ho nastavím. A, a mám tady jednotlivé ikony. V tomto videu jenom jenom v rychlosti prolítnu jednotlivé ikony a detailně se dalším ikonám budu věnovat v dalších videích, aby to bylo moc dlouhé. Takže první a uh, edit, to je vlastně základní, to je základní uh, uh, to je základní nebo nejdůležitější vlastně tlačítko, kde si vlastně budete tvořit veškerý, uh, veškerý sobory, které chcete tisknout. Uh, management, uh, Tady vám potom ukážu v jiném videu, jak můžete za sebou, či několik souborů vytvořených, samotné nastavení, to si projdeme taky v jiném videu, údržba, projdeme si v jiném videu, ikona pro USB disk a informace o zařízení. Takže to je jenom krátké představení jednotlivých ikon.